Zdravíme z Austrálie, živý vstup, David Ostřížek, ano, Lukáš Sommer. Zdravím. Právě jsme se rozhodli, že... Nebíčko a peklíčko. Ano, tady, ne, to není nebíčko a peklíčko, to ne. To ne. To ne. tak, ale... Právě jsme se rozhodli, že dáme peníze na charitu. Jo. Tady Luky prostě řekl, že bude good guy. Vzdušný souboj, borci. Vzdušný Jo. souboj. Můžete vidět, jo. Luky, ukáž to. Vzdušný Luky, souboj. jo. Tady právě, ano, vidíte to? Tomu se říká štědrost. Jo, štědrost, vážení. A abych jenom slepě neměl, tak dívejte, jo. Tady to je charita. Čokoládu, vole. I'm out.